Musíš víc. Víc, klepej. Dědeček uspává. I ten Marivanov, jak ho říká, ale na ten olněnej má nějaká třinská tu studii. A už hnípevej. A pak tu sodu hodně, jako tu sodu tím javorovým sirupem. Přidej. Touta. Prostě ta soda, že nějaký ten Warburg, pan Warburg dostal by Nobelovy ceny před 60 lety za to, že prostě říká, že to je... No kuci, vám to jde krásně. Všichni.